Takže ahoj, dneska vás vítám toto videa, dneska to bude další mini thrifty gimme gimme fuu. Okej, musíme se vzít čestku, jasně, hnedka jsem se spawnula na střeše. Tak. Potřebu. Hihi. Vyhodím ho. Musím spíš torčky jenom. Torčky. To ještě nějaká torčka. Ne, česku si nechci brát. Tady je torč. Bifný. Ok, jdeme ven. Dala jsem ti dečup na mě. Proč tak na mě koukáš? Ani nechci od tebe obchodovat, nebo kouknu se. Cože? Ty máš tak drahý věci? Co? Pojď sem. No pojď sem. Blbej si. Na nic. Soráč. Mrknem se, jestli tu ještě něco není. Ignot golem. Nazdar, kámoši můj. Ty jsi můj nejlepší kámoš, víš to, pojď si hrát, pojď si hrát, pojď, no pojď. Počkej, neutíkej mi, já si chci s tebou hrát. Pojď si se mnou hrát, ti říkám. Hej, hej, hej. Nečím tak na mě. Dobrý, máme ignot. Ignot, teďka jsem ani nedostala kytičku. To je vtipný. Když od golema, který je silný, dostanete kytičku červenou. Halol. Proč jsou to smíchaný prostě to? Trošku divný, ne? Zvířata, že jsou to smíchaný. Tak, vezmu si torčku. A čau. Ahoj krabičky. Bu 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 bu. Šlap šlap. Nebo to pošlapám. No jo. Se utopit. Čau. Ono to nejde. Proč tady v Minecraftě nic nejde? Ne, jde všechno. Ok, nenadávám na Minecraft. Ok. Je dobrý. Co? Můžu se říznout? On mi to jde, ubírá životy, můžu u tebe obchodovat zase. Co? Co to sakra je? Ty jsi tak divnej. Ok, ale máme tady ty. No i to máme, takže ti to můžeme dát. A dostaneme jeden. Soráč, nezdrhej, nezdrhej. Ok. Ok, děkujem. Děkujem, smaragd, tady si nech to. Tady to si nech. Já to nechci. Jdu si udělat krumpáč, ale první potřebujeme dřevo. Děkuji za dřevo, já se ho tady vykopu krásně, nemusím chodit ani kam daleko, ok. Takže vezmu si jenom dva. Tak, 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 tak. No. Položím tam. Toto nechcem na nic, jinam to. Počkat ještě tyčky, tyčky. Si tohle. No ok. Jdeme se někam porozhlídnout, jestli tam ještě něco není. Ven. Na půdě prase blbý.
To jsem krabičky. A vy jste taky blbý. No tak si tam zůstaňte, mě je to už úplně jedno. Vezmu postel. Torčku. Tak a jdeme dál. Já vždycky vykradu vesnice. To každý má. Tak. To se už nepotřebuju. Tak. Dobrý. Tak jo. Co budeme teď dělat? OK. Půjdeme tam na to, protože mám krumpáč a to je hlavně železný máme. Tím už vytěžím zlato, kež bych tam našla zlato. Ne, zlato ne. Na nic v Minecraftě. Takže, OK, musíme tam vytěžit diamonds. Nebo nevím kam. Nebo tam budou teda diamonds. Diamonds in the sky. No. Čau. Takže, OK. Co je? Potřebujeme si udělat první pet. Vezmu kameny, to nám bude stačit. Tak a teďka hlavně spadnout! Ale to ani tak nevadí, OK. Si vezmu uhlíčko na tom, uhlí, jo. Tak potřebujeme. No, tak uhlí, pojď sem ke mně, no. Vezmem si co nejvíc uhlí, to jde. Bude nám to na všechno. Uhlí je best. Uhlí! Pojďte ke mně, no pojďte. S vás nebojím. Takže OK, dobrý. Vzali jsme si uhlíčko naše. No, OK. Co teď? Já nevím, co teď dělat. OK, a tady si to vykopem. Tak. Už tak si z kamenů dělám krumpáč. Takže OK, čus. Teď to je opuštěná chaloupka. Nazdar, ovečky. No, vy asi chcete ven. No, ale to soráč, jako, že já vám nepomůžu. Pomůžte si sami. Jsem zlá na ovečky. Hehehehehehe. Na co by to tu je? Co to je? Co to je? No ale beru. Beru, mě to úplně jedno. Co to je, ale beru to, OK. Beru i koberce. My nevíme jakože... co tady máme dělat, tak a jednu věc zkusím, tohle, tak toto si položíme tak aha, už vím. Doufám, že to bude stačit. Počkat. To prudí potřebuji to. Parvivo, takhle, tak. Tak co? Jakože potřebuji vlajku? Tak to neberu ani domů, hej. To neberu. Neberu. Na nic. Totálně na nic. Co bych tady ještě dělala? Kámo, proč vždycky já
padnu. A mě to stejně na nic. Pořád to vás tak padnu z mini výšky. Vážně nádherný, já si to vyfotím. Tak se mě to líbí, hehehe. Voda, gufu, mumu. Hele, já ti vodu pomůžu. Jako vám menší říká. Takže tady budeš, já se jdu vykoupat, čau. Ne, já se počkat. Tak, a proč to kupe tak dlouho? Aha, pod vodou. To koupe 10 let. Chápu. Pochopím. Potřebuji první nadechnout. Tak a dobrý. Ne, help. Ne, vždyť já tady, já jsem takový blbej. Já jsem tak blba. To je jedno. Co tak čumíš? Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, zanechte like, koment, odběr a čus!